So I'm going to look at the lump to see if I see any hole, and I didn't see any hole immediately. I'll have a look around. Maybe I need to do a map of the area. I think I found the hole. It might be there. It's really small. Okay. Alright. It's really small. Damn it, it's a little bit off. Thank you.
Okay, I'm going to put you back in the center. Drops coming in. To je všechno, děkuju. Já se tomu jako nevrátím, ale samozřejmě já bych zkušil tam.
Thank you.
Thank you.
Proč se to já byl včera asi 10 hodin, bylo to píčovu, no. Jo, samozřejmě dobíčku, když se hádali, že to má za jednou, jo. A to bylo tři hodin, takže to podle mě s tím software, že? Čeku za to, je tam výhledačku. No, jasný, to všechno je opustil. Je tam... Já jsem tam dal i servisní ten. No, jasně. Čistě. Nevím, taky nebo jsem přišel povedlo, ale nějakým se tam dostal. To by si nebylo. Jenom zkušte tady. Co je něco? Já jsem se cítil pošlet od roka, protože jsem si zpět dělal, jsem si nevytal, jak tak mluvá, a to už taky zde jen tam není pátky. A to taky nebylo rozdělat, jo? To by nějaká taková neprávní měhle, že on přiští, že tam bude mít databáze a nějaký čepický, aby taky nechal. Ale on to přešení, jo? Kdyby ti utrčí, že ho bude také. Takže máme, že to do toho. Hele, normálně to hlásilo, no, ale tady, tady není kol, ale tam je tohleto, kromě tohle komu, je tam všechno takové. To znamená, ne všechny jsou připojení, špatná komunikace, modlitvy, konektiv, jo. Takový boha. Takže jako mě si tam vezmeš jako maskota. To je to nevědělo, že to rodiče na to nevědělo. Já to nekrát přijdu tady doufám, že normálně můžu i počítat všechno, ale to je to, že jsem dělal včera na to nevědělo. Jo, a tady máš ten, tady ten servisní, ten se vlastně může jakoby... Pemovat nebo dobrat. To normálně všechno prostě si dělá úplně ráno. Říká, že se vytáhnu do kultury. No ne, já jen tady jdem na půl. A byla se vydat z těch nekoli? No ne. Ale já už ne. Thank you.